Nazdar psychopati. Jebej, hele, jebej. Tam jde Lipouš, který nás tady nevidí. A každopádně máme připravený takový joy. Jo, už to jede. A tohle je Igor, zdar Igore. Zdar, ahoj. Žena Zlatava. Čau. A vlastně jsou Zlata. Zlata jsou původem z Ukrajiny. Já jsem z Ukrajiny, Brno. Jo, tak si jdu z původem z Ukrajiny. Mluvám se z Brno. Jak máš Zlatava, to mě připadá taky si z Ukrajiny jméno. Každopádně máme připravený takový joy. Hele, Lipouš už tam jde. No a řekneš, že jsi ukrajinský boss a že máš pro něj připravenou rabotu. To znamená, já jsem si vzal i trošičku na to kostým. Tady tu bundu jinak vyfáral Lipouš. Likvidátor. No a vlastně to video jsi tak ještě neviděl. A jde vzal, a jde vyfáral. Pak se tam stavíme. Jinak, abys viděl, jak to je hrozně jednoduchý, je to natočený video, který jsem ještě nevydal. Jak je lehký si najít nové oblečení. Ale on byl vlastně 3 týdny furt ve starým. Víš proč? Říká ti něco slovo prasečí lenost? Jak se to řekne ukrajinsky? Prasečí lenost. Lachtaní nemoc. Hele, takže jdeme. Už se nás teda pozná. Jinak jsem se tomu nemohl dovolat, ale víš proč? Ne. Protože spal. Ahoj. Zdravstvuj. Čus, Lipouš. Tak, prosím tě, mám dneska pro tebe. Dneska máš nejlepší asi den v životě. Já bych ti představil Zlatavu, nejdřív vlastně slečnu, nebo ženu. Ahoj. A to je Igor, z Ukrajiny. A představ si, jako má pro tebe fajnou nabídku. Nyní okamžitě tě může nabrat a vezme tě na rabotu. Okamžitě, je to rabota s ubytováním, dostaneš okamžitě hrivně, peníze, děngy, dostaneš k tomu vajno, cigarety, kušani, prostě všeho kompletku. Ale now, nyní si tě musí odvíct, jestli chceš. Tak se rozhodni. Nechci zase, abych ti říkal dopředu, protože ty říkáš, musím to rozmyslet, nejsem připravený, ale teď máš online možnost se vyjádřit. Tak pojď. Takže, co umíš? Co umíš? No. Že jsem zamešník, takže. Vynikající. No, zamešníka upotřebit. Ředník, strojitel. Jo, dobrý, ale... To, že znáš. No, tohleto, ale no. Do práce nejde. Nejde do práce. Nechočíš do roboty. Nechočíš do roboty. Podívej, tady Igor speciálně přijel pro tebe až z mostu a nabídnul by ti. Počkej, skolka bys mu dal na hodinu? Pojď ještě poslouchaj. Sluchaj, skolka. Kolko na hodinu? Za čas. Ale tak na pohodu, cigaretky, kofe, pivíčko možno, vajno, jo. 120. 120, 120 korun. To znamená, když budeš rabotať 10 časa, bude rabotať? 10 časa? Kolko? 9 časa, 1000 korun a kušání. Cigarety, vajnos je, to je mimo. 8,5 pro tebe, 8,5. Skolka může na WC, na toaletu chodit? Cigarety, no, kafe. Tak, podle potřeby. Tak, jinak samozřejmě máš ten. Ale nepřeháně. Tak pojď, vyjádři se, já moc krát, online. Moc krát, děkuju. Takže to bere, lidi! Ale nechoď. Čekaj, já jsem nežil. Jo, aha. Já moc krát děkuju na výtku, ale... Já nikak dál nikdy nechočíš na robotu. Tak ona, jinak je to kamarád, takže on by tě netýral. Nikdy nechceš do práce, jo? Nikdy. Nechočíš nikdy na robotu? Já neříkám nikdy, ale teď nejdu. A kdy třeba bys si chtěl jít? Kdy se to v tobě zlomí? Katorý rok? Rik. Tipér? Letos? Jaký je Rik? Rik. Jaký Rik? Ty rozumíš, tak můžeš překládat. Jaký Rik? Právě Rik, tak je po prázdninách. Kdy? Tak dám, měsíc. Každý měsíc on se pro tebe přijede. Z mostu pro tebe přijede. Takže 1. září pro tebe přijde až z mostu. Hele, já budu mluvit česky. Já jsem z Ukrajiny, ale mluvím i česky. Jo? Já mám tady rodinu na závodu míru, takže já můžu přijet sem kdykoliv. No. Stačí říct přes Aleše, není problém. Dobrá. Takže 1. září to necháme? Jo, jasný. Protože já říkám, ale nebudu teď říkat, že nebudu. Takže nejdeš ale 1. září, on se, aby pro ne, tebe přijel. Jako jo, to pak beru. Ale teď jsou prázdný, kdo myslíš. Já tě rozumím. Takže ty jsi školou povinný, děti, to znamená, že ty máš jako dětinky, tipěr, prázdník. Máš prázdník, jinak na Ukrajině jsou 3 měsíce. No, takže ty musíš... No, teď mám 2 prázdniny, no. Takže ještě měsíc máš oficiální ze školky, prázdník. A po prázdníku budeš oddychnutý a potom můžeš na robotu. 100%. Pak budu pracovat rukama. pak přijde zima a co budeš dělat? No, to na robotě zimě budeš robit. No ty musíš teplo. Huriák? Já Huriál, já zimuji. Jedno nejmenovaný filmu. Jaký mi hodil... Ne, počkej. Ne. Kurva. Do hrobu. Vrať se do hrobu. Vrať se do hrobu, lidi. Co vy dělala zimoj? Viděli jste ten film český? Takže ty vlastně furt hurájíš. Já hurájuju letom, zimoj,
Jaro, jak se řekne jaro? Vesna. Vesna, ty fuj hulu já. Rusky vesnoj. Vesnoj, vesnoj. Tak, co to máš na krku? Tohle? No. To mi dal, to je Sidonéziář. No. A to mi dal Tonda, jako od mamky, že to je pro štěstí. Že jsem u něj byl jako na návštěvě. Tak, já jsem si myslel, že se kousneš a teda říkal, že máš od mamky nebo přítele, že řekneš kvůli mamce a první vydělání peníze i pozvu na kušání na oběd, fajný. Ale víte, ale už holubce! Ale holubce! A už mamka byla ráda, že začnu dělat něco. No, tak něco zkaží, ona sleduje videosáky. Čeho ty nechočeš? Týpěr na robotu. Čeho nechočeš? Ty máš nějakou zlomenou ruku jako Bruce Loss? Ne. Jinak teda lidi, poslouchejte dobře. Bruce Loss se dobýval v noci k Jindřišce do Chrástavy. To znamená, že aktuálně by se tam někde měl pohybovat v Chrástavě. A vlastně ona něj zavolala kriminálku. Takhle, byla tam nejdřív kriminálka, scháněla ho tam přes den a večer se tam dobýval. Volala mě. Doufám teda, že to je pravda a že Jindřiška nelže, myslím si, že by neměla Likvu, důvod. Likvu stále lítá ve vesmíru, jo? Ne, Bruslos. Jo, budu vlastně Bruslos. Likvu už ten lítá v prázdniku. Tak, co ty pěr máš na robotu, protože my jecháme do stanového městečka. Tam potřebujeme pozdravit Moniku. Není lepší máš rád. Ne. Zdár. Ty máš zase novou stačinu. Ale je pěkná, je hezčí než tamta předtím. A nemáte drbák nějaký? Tak nic. Počekaj, čekaj. My jecháme za Monikou, protože vy chcete něco dát na nějaký. A chtějí vlastně i vidět, protože oni tě viděli. Jinak tě viděli ve videosákách jako slavnýho herce. A vlastně jedinýho, který může tyto ruce použít. Ty rumly, nebo kde to bylo? Sněžka. Já to vzdával, ale dál to. Ale dal to, proto ty jsi to viděl, že normálně, to viděl, no. Že vidíš to, frajeros, fajný, že jsi normálně připraven na robotu. Na robotu. Tak, vidíš tady tu fajnu blůzku? Vidím, no. Neříká ti to nic? Jo. Co? To jsi měli s sebou nahoře, ne? Ne. Fáračka, ne? To jsme vyfárali teďko, ne to asi ani 3 nebo 4 dny. No, ale říká fáračka. No, ale nevím, jestli jde. Ne? Tak, počkej, co ty, chceš jet s náma? Dostane městečka se Monika? Monika mě vyhodí. A ty jdeš s náma, já Monika? Já bych ji rád viděl, ale... Tak pojď, pojdi sudá, pojdi, skoro, ne. Bystro. Hele, my tam máme vajnost, nedáš. Ale nedáme teda darmo vajnost, myslíme, no, nějakou činnost. No, tak jako... Jakou pravdu. Prácu nět. Robotu nět. Co? Jinak teda, ty jsi mě volal včera, že plno fanoušků tě obdarovalo vším možným, ale... Věčerom. Jo, láka jsme do letního kina, protože bylo letní kino včera. Da. Tak potom čtyři fanouškové a pak řekli, uděláme pro likvidátora večer. Jeden jel pro lepráky, no. Druhý pro chlast. No. A pak Jitunka a taková holčina říká, a kdo jdete s likvidátorem, děláme pro ní večer. 40 lidí se zvedlo z kina, prej serem na filmy s likvidátorem. Přišel za mnou majitel, říkal, co to děláš? Říkám, co bych dělal? Ty mi bereš diváky. Říkám, dobrý, tak zítra už sem nechoď. Říkám, tak jsem už zítra nechodí. Ty jsi zábavnější jak kino, to znamená... Ale 60 lidí, do ráno 7, protože já jsem nespal. Pak jsem byl u mamky, ten mě ještě hodil autem kamce, tak já jsem nespal, protože jsem teď vítil. Jo, teď jsi spinkal, jinak už vlastně chápeme, proč jsi do práce. Protože herectví je vlastně lepší, je to lepší, je to na výživnější a větší. A určitě. Dobrý, tak pojdi sudá do... bez dřiny. No, chceš do mý mašiny? Já mám žigulika. Dobrý, já si... Žiguli, já si ruský tank. Žigulik. Jinak můžeme ještě pozdravit paní doktorku, která tě oficiálně zdarma vyšetřila. Jo, děkuju. No. Ano, ale nebudu jmenovat. Nebudeme. Protože... Ale zadarmo tě vyšetřila ve své ordinaci, založit ti kartu. Zadarmo tam mám kartu, zadarmo tam můžu chodit. Je to na třídě míru, soukromá. Tak ale nemusíš jmenovat už. Ano, to můžu říct. Je to soukromá ordinace na třídě míru. Tak. To je všechno. Ty kuriš? Kuriš, da? Počkej, ty pěrné, ty pak pojď mašině. Vydrž až ve stanovém městečku. Tak, sidaj, please, sit down, please. Jinak teda lidi, vidíte to, že umím mluvit veškeré cizokrajinné jazyky. Je to neuvěřitelné, ale já umím anglicky, Deutschland Republic, parusky, ukrajinsky.
Jediné, co neumím, tak je česky. Česky moc neumím. Potom samozřejmě ještě umím další řeči, které vám ani nebudu prozrazovat, protože byste klasicky z toho nespali. Takže zafukujte klasicky. Dál. Takže první kroky nás vedou k Vladovi. Uvidíme, jestli tady bude. Jinak aktuálně mě včera volala Paštika. Stále práci, rabotu. To, že nemá. Nemá rabotu. Schání, říkala mě, jestli já můžu sednat. Načež jsem odpověděl, odtvičal, jak se řekne, Vypověděl, že bych šel úplně stejně potom jako ona, to znamená agentury. Ona si myslela, že mám nějakou doma, nebo mám firmu s rabotou i s ubytováním, takže bohužel tak tomu není. Každopádně ještě bychom něco mohli říct klikvoušovali, protože je možné, že nás vtorník opustí na Slovaky Republic. Sejšel. Skaží to, klikvouši. Jo, ale tak to se rozhodně zítří. Proto jsem teď odmít práci, protože nevím. Aha. To znamená, že má byt připravený pro tebe, ale i rabotu. A když jí řekneš, že rabotu nět, až po prázdniku, tak co ti ona řekne, Sejšel? Tak musí vydělávat ona. Aha, vynikajícně. To je podobně jak na Ukrajině vlastně. Žena se stará o mužika. Je to tak? No, tak, já to teda znáju, že třeba když se kušáně, večeře nebo oběd nebo to, tak samozřejmě mužík sedí a ukazuje a žena mu to musí sama naklást. Tak. Je to tak. Můžeme to zavést i u nás v České republice? No, to je, já domluvím, že tak, že je. Vynikají se. Takže vlastně on sedí jako král. Jinak teda ještě vám něco řeknu, to je docela zajímavý, že si podávají ruce tímto způsobem. Jenom chlapy a mužici. Děvočkyně. Ne. To znamená, když přijdeš ke stolu, tak děvočce nepodáš ruku. Není to trošku diskriminace? Proč? Čeho? A proč? Já nerozumím to tomu, zajímalo, ale... Proč se nemůže podávat ruka? Ne, bere se trošičku jako míň žena? Asi jo. Já jsem taky z začátku na to čuměl jak puk. Takže uvidíme, kdo tady bude a nebude. Vidíte to? Stán je v klasickém stavu. Rozbouraném. Vlado teď vlastně soupeří, teď se jede vlastně Tour, ne? Tour de France, takže bohužel... Tour de Slovensko. Tour de Slovensko je stále na Slovensku, robí si doklady a říkám Paštika, aktuálně schání rabotu, ale je stále na noclehárně. Takže tady to vidíte. Zde nikdo není. Tady ještě obal od stanu. No, takže takhle dopad stan. Myslím si, že už vůbec nemá cenu, abych další stany někomu dával a pořizoval, kouši. Co si o tom myslíš? Jeden čas, když to nevíde, tak to asi tady vemu, zbalím a... Ten už je rozbitý, no, ale jak dlouho vydrží stan hercům? Jak dlouho? Tenhle vydrží o kolik? Jestli měsíc, možná maximum dva měsíce. Tak to nevím, to jsem tady ještě nebyl. No, to já vím. No. Brususov stan, jak dlouho vydržel? Ostatní stany, ty jsou už spálený a vůbec nevím. Meissnerův stan, ten je už kolikátej, opět spálený. Takže stany dávat je docela, jak se to řekne ukrajinský, chujovina. Jak? Chujovina. Chujovina? Blať. Blaťský, co? Jako kravina, jak se řekne kravina? Chujovina. Ty to zkazal fajno. Chujovina. Co? Jirunda. Tak, vidíte to, takže tady máte oficiální názvy. Jinak, potom se... Jo, ještě další. Máme téma raboty. Téma. Co ti to udělal? Zvedej ty nohy, ty jsi normálně tak líný, že i nohy nemůžeš zvedat. Zvedej ty nohy, používej jako nohy. Monika, teď nevím, co to bylo za den, dneska je pětnice, myslím, vtorník, byla na rabotě. Vykvouši, byla na rabotě. No, jak jeden Pepa, jak nabídnul likvidátorovi rabotu, Tak tam byla, jo. Tak nabídnul i Monice úklid. Takže tam... No. A byla tam, jo. Jasně. Víš to určitě. Vím to určitě, protože to i viděli už lidé. Já jsem tady byl s Pepou, on si naložil, odvezl a rabotala. A vlastně... No nic, asi se mě bavit dál k Pepovi, viď, s tou rabotou. Už to víme všechno. Počkej, tam mě doprošel. Jak se mi psala opět Klárka. Klárka tam mě píše každý den na Messenger, že tady jsou různé briklosy. Kdo to tam šel? Ne, já myslím, to jsou herci, to jsou tady jenom lidé, kteří jdou na nějaký festival. Tak, mějte se, jebejte. Ahoj. Čau. Čau.
K té Klárce. Píše mě, písáje mě na Messenger, že tady jsou, já nevím, si včera mě psala, dneska mi taky přišlo psala, co dělám. Že tady jsou Bikulose, že někdo naháněl, já nevím, nějaký chlapi, že ji naháněli, ale kde je pravda, lidé, těžko říct. Tak, jinak teda Likvouši, aktuálně. No, aktuálně mám zase teď nerva, když tam jdu. Aktuálně máš nerva? Jo. Já jsem se chtěl malinko, nebo nastínit tu situaci, když byl vyslýchán, to ani neví, Igor, jsem to ještě nevydal, byl vyslýchán policií, byl zadržen 3 hodiny cca a teoreticky měl přesunut, být přesunut do vazbičky, do čurmy. Mm-hmm. Jelikož byl obviněn právě z toho, co uvidíte za chvilku vpravo. Řekl bych, že je spáleniště. Jo, protože já jsem to ještě nestihl vydat, já těch videosáků mám teďkon vícero. Jo, ale no. Včera, jak se mnou se bavili policajti státní, ano. Tak to uzavřený, prý to udělal, už se k tomu přiznal nějaký. Říká se mu Zoubek nebo... No, tak to by měl být oficiální ten Pepa, který mě i volal, jak jsem byl s Meissnerosem v Německu. Hele, já jsem ve finále asi nebyl v Německu, já jsem snad byl normálně v Rakousku, Osterreich. Byl jsi v tom Arniho, toho jsi dle? Ne, tam jsem už nebyl, protože oni zavírali v 5 a já jsem po půl třetí vlastně by odjížděl z toho, jak je Orlí hnízdo. Každopádně lidé, je možné, že jsem vůbec nebyl v Německu a že jsem ve finále byl v Rakousku. Jsem se pak ocit zpátky v Rakousku a říkám, jak je to možné. Takže k tomu... Pojď. Ne, dobrý. Já tě vemu. Dobrý, já mám dost síly. Já jsme stejně jeřím. Starý. Já ti věřím. Out, stejně out. Ty vole, kde je Bouda? Tak, správně. Z toho byl obviněn likvidátor. Jo, to spálil. No, že toto spálil. Klasicky spálil. Tak, jak to tady vypadá? Chybí tady židličky, tady bylo víc židliček. A je to tady takzvaně vybydleno. To znamená, že je i možné, že Munču vůbec neuvidíme. Jinak teda lidi, já už to malinko nakousnu. Poenta toho videosáku, nebo ta nejtopovější, bude Vikingos. Ale ještě nebudeme prozrazovat úplně. Já, jasně. Takže to jsem na to fakt zvědavý, ty taky, viď? To já taky, no. Tak, jdeme ještě se pojádat dopředu, jestli tam nebude Monika. Já se s ní ještě dohovorím na robotu, protože ona vlastně tam byla jenom uklízet hodinu, jelikož mu potřeba uklidit jenom jednu kvartíru, ale potom, že se s ní dohovorí na uklid celého domu. Rozumíš mě, ne? Ty jsi měl ruštinu. Gavaríš pa rusky? Jo. Já gavarím pa rusky. Ale likvidátor může... Paní Máju. Ty paní máš pa rusky? Paní Máju. Gavaríš pa rusky. A skolika paní máš? Má čau. Paní Máju. Teď mi písala. Ne, počkej, ne. Já ne. Ne, sorry, já myslím, že to je Klárka. Klárka mi teď písala. Teď mi psala Messenger, tady? Není. Teď mi psala, co dělám, nevím, proč mi psala. Čau, Mončo. Za prvé, tebe chci pochválit. Za co? Že jsi byla na robotě. Pepa tě chválil a pak já nevím, jste domluvený na další ne, spolupráci? Ne, neospoň řekl, že se ozvěděl. Jo, protože on teď zařizuje. Víš, kam Pepa jede? Na Ukrajinu. Jinak toto jsou, to je vlastně ukrajinský boss a přišel nabídnout likvidátorovi robotu. Bohužel nechoče. Čus. Bohužel nechoče. Čau. Co? Já furt na robotě, furt robotaju. Máme tady nějaký vajnosy, ale počkej, máme dva vajnosy. Ještě mám. Budeš vajnos? Počkej, ale Monika vlastně ne je vajnos, viď? Tak tady máš nějaký energetiáky. Klasický energetiáky. Aspoň teda. No. Takže Pepa tě chválil, bylo to vynikající a on pak bude potřebovat celý barák uklidit. Říkal. Že jsi na mě podíval, tak jako teď nevím ty oči, jako jestli si myslíš, že dělám srandu, ne? Jo, ale no. Co? Dá nějaký návrhy, nemravný? Ne, ale na to by dostal hned po hlavě. Jo, a to proč řekla, že tak se zasmála? Ne, nepůjdeš už rabota k němu? Půjdeš rabota? Nevím. Já, kde jste byl vůbec? Kdy? Teď, já jsem si udělal takový kostým, jako že jsem ukrajinský tavárišť, abych to udělal, že jo, protože říkám, mu šel nabídnout, přijel až z mostu, mu nabídnou práci, že by ho okamžitě vzal, okamžitě na robotu. Odkud? Z mostu. Kolik jsi to říkal na čas? Kolik na hodinu bys mu dal? 120. Tak vyjádři si, proč to nechceš? Víš proč? Protože má ještě prázdniny prej. Skazal. Je to tak? Je to tak. Má prázdniny. Aleš, ukrajinský kanikuly. Má kanikuly a říkal, až budeme po kanikulech, který to bude měsíc. Po nějakých kanikulech jsme říkali. Září, ale oni Ukrajinci mají až do kdy? Tři měsíce. Takže ty máš 3 měsíce. Takže co na to říct?
Měl nabídku a bohužel. Ale že tam nikdo nesedí na cestě teď? Dva nějaký, který jdou na nějaký festival. Festival. Jo, no, dobrý, tak chcete se tady nějak ještě něco pohovořit? Nevím, víš co, já už to teda prozradím, já jsem to nechtěl prozradit. My hlavně jdeme víc za kým, za Vikingem. No. Protože tento člověk v 97. 95 až 97. S ním pracoval. No, jo. Takže jsme zvědaví, jestli... Ne, on dneska je koncert. On právě dneska jde na koncert rokovej. Takže jsme zvědaví, jestli ho pozná. Tranzitu. Já umazač. Jo? A já si říkal, že jsi mi povědě doma. Taky jste. Povědě, jako ne, ale povědě. Vy se znáte všichni. Už jsem říkal, někde jsem jako paní už viděl. Jako v těch videosáků, ale viděl jsem, že už jsem ji někde viděl jinde, jo? A ten, co tady dělal tu žábu, nebo co to bylo? No. Labus. No. Ten taky dělal v tranzitu. Aha, takže všichni. A Zlata to mi taky tu žábu. Ona zrovna doma, co dělá. Zlata mi taky. Jo. Hele, jinak on se změnil nějak za ty roky? Ty jsi ho hnedka poznal? Hele, on měl dlouhý vlasy. Jo, takže vlasy dlouhý. Metalista. On byl vyšší a takový strašně hustý kudrnatý. Jo. Úplně až to mega, tak možná. Tak to měl. Knírka měl, ale byl chlapák. Jo, no. To je úplně troska. No. A ty jsi se nějak změnil od té doby? Jako viditelně, že by... Nebo je možnost, že by tě poznal, myslíš? Já nevím. Třeba? Já si myslím... No, ale obličejem nějak výrazně. Já jsem furt stejný jinak, jo. Ale já myslím, že by mohl, nevím. Když tě pozná, tak mu dáme 200. Mám připravených. Tak, a když tě nepozná, tak mu je taky dáme. No, ty dáme taky. Dobrý, tak mi jdeme. Rikvouši, ty teď nezůstáváš? Ne. Dobrý, takže čau, mějte se, jebejte. Čau. Pajdi suda, bistro. Jinak, ještě se mě lidé mě třeba píšou k tomu Orlímu hnízdu, že Meissneros neměl v krvi, neboli v žile, potřebný kapičky, ale lidi, teď si sedněte a poslouchejte dobře. Sedíte? Já mu gavaril se mu. Ty vole, ty jsi nějaký marný, nasranej, dej si. A on, já nemám chuť. A já, čeho nemáš chuť, proč? Takže normálně nechápu to. Já to svým způsobem chápu, protože kdyby v sobě měl alkohol, no. On by z toho nic neměl. Dobrý, ale tak já jsem bral potom Orlím hnízdě, říkám, teď už si jdeme na jezero, likérka, a on vlastně likérku je nebo chutná, a mě to nechutná. Když mu řeknu, poslouchejte dobře, když mu řeknu, prosím tě, je možný, aby si teď nepil, to samý jako na balatonu, no. Tak si jdu zaplavat a leží tam v káočku. Takže je možné, že to dělá na schvál. Nebo já teď to nerozumím tomu. Víš co? Teď mu řekneš, já jsem mu to řekl, oficiální doktor. No. Máš možnost, dej si, kámo, dej si, ať máš náladu. Vidím, že jsi tak uschlý hovno, byl bez nálady. No. A on řekl, že nechci. Zajímavý. Jo, a vlastně i to ráno jste mě psali, že samozřejmě měl abstrak, že tam byli fanouškové, moc se s nima nechtěl fotit, ale poslouchejte dobře. My jsme stali, já nevím, kolik bylo, jestli... A jen pátá, šestá. Tak, ale já jsem mu říkal, kámo, dej si na rozjezd klasickou kapičku, budeš nepříjemný, budeš zlej, budeš mít absťák. A on, já nechci. Nechtěl a možná kvůli tomu nebyl takový nepříjemný, protože neměl alkohol. Jo, jasně, že byl nepříjemný, ale já jsem, už jsem to řekl asi 10krát v tomto videosáku, já jsem mu to říkal, dej si, kámo, prostě nemáš náladu, vidím to na tobě, já vím, jak to vždycky bylo u mě, jo, potřeboval si dát. Panáčka a třeba si dal kafíčko, jo, a byl v pohodě, nebo třeba dva panáčky. Tak už byl v pohodě, nahoře, co jsem viděl, tak byl už v pohodě, no. Tak, takže vlastně teď online se ho zeptáme, pojedeme za Meissnerose, my se ho najdeme a zeptáme se ho, co mu bylo. Samozřejmě jemu teď bude 60 roků a není... Ale vypadá ještě svým způsobem ještě zachoval. No to je z maskerny. Ale není nesmrtelný. Je třeba i možný, že na něj dopadá nějak ta situace zdravotní? Je to možné? Je to možné a taky psychicky. Možná. No nevím, psychicky jako... Ale fakt se už Meissnerosovi nevyznám, protože když mu řeknete můžeš, tak on řekne, že nechci. Likouši, co jste se nám spouště ptali? To vypadalo docela jako... Že už ho odpustila. Takže Likouši se vrátí a vlastně dnes bude zadržen na PČR o znásilnění. Takže můžeme to všichni popravcovat. Nevrátím, odpustila mi, ale že tam s ním být nemůžu, protože nemám... Tam, to je tady. Takže to už si přemýšlel, že by si tam s ním opět byl? No není kde. Ale přemýšlel, že bys opět s ním byl? Kdyby mě řekla, že jo, tak jo. Hele kámo. Počkej, ještě mi to jenom přetlomuč, počkej, já si musím, jak jsi to říkal. Kdyby ti řekla, že jo, tak bys tam byl? Ano, jo.
Ona mě řekla, že by proti tomu nic neměla, že už mě odpustila, ale že tam není místo, kde spát. Takže by tě tam chtěla, jo? No, asi takže, jo, ale tak jako tam to. Ještě jednou. Nic už ne, jdeme. Jedeme za Majsnerosem, jedeš s náma za Majsnerosem? A víš co, když už jo, tak... Ale nevemem, potom. Já myslím, Vikingo se nevadí, to je jedno. Vikingo se prvního, máme to na cestě, první dáme Majsnerosa a Vikingo bude závěros. Jinak, chcete ještě vidět záchodového muže ID? Já tam stejně musím jet, A já nemám tolik času. Dobrý, tak já tam pojedu sám, jelikož ona chce jít do práce a chce odvést do Špindlu. Já jsem jí volal včera i předevčím a mají oba vybitý telefon. Dneska, jo? Dneska mi pojedu. Jinak teda 30. má záchodový muž opět nějaký výslech a vypadá to s ním bladě. Na hodně járe. To jsem viděl, no, že něco. Čurma. Bankomatní karty. No a ještě další věci. Nějak našel bankomatní kartu a nějak si vybral asi 124 tisíc a zapomněl vrátit. Aha. Ale úplně mu to vypadlo z hlavy. Ha, takže tak uvidíte klasický dalo. Že se nacházíme hotel Meissner Ross. No a Igor mu také nabídne robotu, jsem zvědavej, co na to řekne. Jestli má také prázdník, anebo já si myslím, že má doživotní prázdník, neboli... Kde je cedule? Cedule nějací, já teda už vím kdo, vím kdo. Kidi ji zničili. No a ještě tam začínali dělat i brikule pod mostem. Tak, moment, podíváme si, kdo tady vůbec bude. Takže bohužel... Herec zde není, je na takzvané pokůzce. Že tady má klasickou zásobu, takže on aněl už si to ani nebere, protože má toho tolik. Sleduji, jestli ty cigarety budou plné. Jsou teda prázdný, má tady nějaký drobáky. Sádru, klasickou sádru. Jo, tamhle. Jinak teda můžu říct, že je tak zásoben, že už si to ani neschovává, možná má teda ještě plnou postel, to je taky možné. No, a tady, to jste viděli. To jsme viděli. Montus. Tak, krásný nápisos, vynikající. Jinak ten, kdo to tady nakreslil, já už také vím. To byl. To jsou ty kidi, já to teď nemůžu zveřejňovat, ale myslím si, že za toto je docela řádná pokuta za sprejování. To si tady popla... Krabičku od cigaret, to je prázdno. Jo, můžeš. Prázdno. Já mu to tady nechám, ne? No a nevím, jestli to ještě zase najít. Ještě jediná možnost, ty. Vietnamy. Kousíček. On má zavříno. Má dobro. Tady bude, tam. A tam může třeba sedět? Nebo packa, nebo pacou, ale... Jo, tak to spíš. Pacou. Vietnamy třeba dobro. To je taky tady kousek. Dáme pacoura, závěr z pacour, a pak potřebujeme vyklingat. Nedáme, jdeme teda vikinga. Máte zpět. Dobrý, takže vem si to sebou, to vajnost. No Meissner, já chci ho vidět, to je jasné, ale kde je? Já říkám pacour, chci se na něj podívat za pacourem ještě, je to pacour, kousek. Pacour, pacour, pacička. Jo, to je ten, jak tady, ten malinký takovej tady. No. Takže to je někde na druhé straně. No, to nejdaleko. Chceš? Tak jenom. Takže poslední ještě... Ale už mám vajnost, nemám vajnost už. Mám tam ještě dva, jedno. No to ti stačí? To ti stačí? Tam bys to chtěl ještě dávat? Jedno Meissnerosovi? Já si myslím, že dáme tomu Edi, ne? Nic. Ona pije mlíko. Dobrý čoj. Malako. Tak, počkej, není tady někde po okolí? Kočka, která pije mlíko, jo, jasně. Edi pije mléko. Ale je možné, no je teda zvláštní, že i po mléku se dá opít. To je zajímavé. Protože ona pije plno tučný. Tak, zakupujte klasicky Dalos. Takže lidé, ještě se rychle si podíváme k Vietnamcovi, jestli tady opravdu Meissneros není, ať Liku říkal, že aktuálně je zakryto. Dobrý den, privět. No a teoreticky by tady mohl být Bruce Loss, jinak teda ten fanoušek jedině psal, že ho tady viděl, tak nevím, jestli to nebyl Joik, protože aktuálně teda má být Chrastava, Liberecko a dělat tam brikulosy. Jinak teda Bruce Loss je, lidi, tady. Čau, Bruce Loss. Neviděl jsi Meissnerosa? Teď odešel, je to minuta. Nevíš, kam šel? Pod most. Aha. Nic, já tam mám jedno vajnost, kdyby jsi, ale... Chceš vajnost? Cože? Jestli chceš zas natáčet, tak pán... Chceš něco říct lidem? Tak pojď si to k autu, jestli chceš. A tam jsou nějaký lidé, já vás neberu, nebojte. Takže šel pod most teďkon? No jo, je to tak minuta. Co nového u tebe? U mě nového, zachránil jsem život. Tam už to je selfiečko. To nenatáčím tebe, to je sebe. Já vím. No.
Tebe nenatáčím, v klidu. Tak, zachránil život? Jo. Jak? Pedrovi. Fakt? A? Dostal 7x epileptický záchvat. No. Dokázal jsem ho dostat na tu cestu, tam jsou lidi. No. Takže už to není jako monťák, ale jemu jsem zachránil. Přijmo, tak to tě chválím. Jinak ale vždy mě volal v noci a teď jsem na váškách. A normálně si myslím, že oficiálně kecá a nevím, není úplně přizpyslet. Že jsi byl prý včera u Jindřišky. Jo. No volala mi to v noci, že tam prý tlučeš na dveře. A já, ty jsi to poznala, poznám jak tluče. Já tam vždycky zvonilo, to je jedno. Takže jsi tam nebyl. Jo, jasně. Takže já jsem si teďka hodil jako luxusní. Ty jsi letěl raketou, jsi letěl. Normálně, hele lidi. Raketou. A jsem má Superman. Pojď. Takže Jindřiško. Ty si ze mě děláš trošičku, hele, a ona je úplně oficiálně normální, Jindřiška? Proč mi volá takovýhle hovno, když ty jsi tady? Co? Je to normální, tohle? Počkej, kde jsou ty? Jo, oni tam je zaparkovali. Že tady ještě přijeli. Tady je i Likvouš, se mnou. Že by ho vzali, protože já jsem ustrojený jako Ukrajinec, protože ukrajinský boss mu chtěl nabídnout robotu a on skázal, že teď ne, protože má tady prázdník, Likvouš. Jakože má volno. Takže počkej. Hele, koho tady máš? Dynamické duo! Likvouš Bruslos! Igore! Prosím tě, objevil jsem topového herce. Bruslose. Můžeš mu dát jedno, prosím tě, Bruslosovi? Jo. Dáme to Bruslosovi. No, on už je tady. Takže vidíš, to Jindřička asi si vymyslela tu verzi, že tam byl. Jo, a Jindřičko, hele, včera jsem tam na tebe klepal, hele. Čuky ti vzal. Asi 20x. No, ona teda říkala, že i volala policii, takže teď tam schání policie. Jo, jinak proti nějak schání, už s tebou hovořili? Jo, hovořili, ano. Jo. Hele, takže to je Igor, který právě chtěl nabídnout robotu Likvoušovi a chtěl si ho okamžitě odvíz, ale bohužel zkazal, že si dá prázdniny. Tak, aspoň teda jednu vajnost, jestli si dáš. Dáš si vajnost? Můžeš vajnost, jo? Můžeš. Alkoholiku. Hele, Likvouši, jdete spolu po hovody nebo jdeš se mnou? Jdeš se mnou? Jaký budeš tady teď aktuálně sedět? Chvilku ještě, jo. Pak. Jo. Dobrý, takže my jedeme a ty klasický jebej. Máš na Rosic? Byl tady před chvilkou a šel, nevíš, kam jsi po stranu? Šel pod most? Takže vracíme se ještě pod most. Jo. Dobrý. Zdar jebej. Klasicky. Jebej. My teda vlastně půjdeme pod most, jestli tak s ním chceš pokecat ještě? Ne, já musím jít s tebou. Proč? No, protože jak byl tap, tak on tam byl přiběh, tady no. Ten. Říká, hele, pro tebe máme peníze a musíš nás jakoby osobodovat na, aha, na aha, video. To se neměl říkat. A pak se vrátíš možná pokecat, možná bys mohl pokecat a vytáhnout z něj nějaký info trošičku. Jak se má, co dělá, kde byl, kde cestoval, no, jo? Hele, takže my jdeme pod most. Takže jsme zpět, hotýli pod mostem. Vidíte to lidi, jak se mají Seros takzvaně míhá. Jinak, slyšeli jste Bruslose, opravdu si myslím, že fakt tam nemohl být. Podle mě to je kravina, aby tam noci byla, teď se tady vrátil. Ale proč by tam zase jezdil? Takže Jindřiško, nechci tě obviňovat, je možné, že si to zdálo, anebo si ho spletla s Likvoušem, což je taky kravina, protože ty jsi tady taky. Aha. Tak. Asi jo. A prosím vás, takhle teď. No. Počkej, řekni. Jsem líný, nechci chodit do práce, nechci, mám prázdniny. Ne, promiň. Nemluvím do toho. Promiň. Prosím vás. Víte, že jsem na ulici. Víte, že jsi líný? Ne. Jsem líný, pohodlný, ano. Obrovský. A náhodou, kdybych vás poprosil o nějaký drobáček, nebyl bych to směl vás. A na co? No. Bavit upřímně i k vám? No. Ale že nechodí do práce. Není to blbé od ženy somrovat? Není to zvláštní trošičku? Nemáme nějaké pravidla, že třeba žena se nesomruje? No, když je nouze, tak jo. Takže ti žena když se somruje. I pracující chudák žena se somruje. Ale tyjo, tak teda. Děkuju moc. Ale jdeme se pojít, jestli tam teda přejel Meissneros a pokud tam teda nedošel, není tamhle u hospody? Není. Ale nevím.
jestli tam teda nedošel, takže za chvilku víte klasický Dallas.